Ahoj děti, jsme na straně nadepsané Ž3. Budeme pokračovat čtvrtým cvičením, které zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a stoprocentně řešení porovnáme. Tak máte hotovo. Zadání, bez kterého by to nešlo, zní nakresli Nůžky. Zvládnu nakreslit nůžky. Tak zase se podívám, jak jste to zvládli vy. Ale tamhle je jeden takový jednoduchý nápad. Tak, nůžky, to jsou vlastně dva skřížené nože. Tak, to je takhle jeden nůž. No, mám to takový vlnitý a takhle druhý nůž. No a ty dva nože se takhle nějak tady drží v této části, kde jsou otvory. A ty dva nože takhle spojíme nítem hele tohle jsou moje nůžky. Jako nůžky to vypadá. Určitě by se to dalo namalovat lépe. Ale jak jsem to zvládnul, tak jsem to zvládnul. Věřte mi, že jsem se snažil. Stejně, jako jste se snažili vy.